Tomáš Řenč se kromě vítěze hlasování fanoušků stal také nejúspěšnějším sportovcem Slaného za rok 2019, ale také se v tom stejném roce stal triatlonovým trenérem. Tak co je pro vás teď momentálně věcí číslo jedna? Určitě moje sportovní kariéra, to trenérství beru jenom spíš jako koníčka, že mě to baví, chci to předávat dál. Do budoucna je to pro mě prvořadý, ale aktuálně teď ne ještě. Na ankety pravidelně chodíte osobně. Vnímáte to jako závazek pro své fanoušky, třeba i pro Slaný jako město za podporu? Ano, určitě bych chtěl šířit i sport dál, nejenom triatlon, všechny jakoby sportovci by měli být pokorní k tomu, k svým výkonům a k tomu, že to dělají a hlavně to šířit sportovní ducha pořád dál a dál. Je vůbec možné být zklamaný z toho, že jste se nekvalifikoval na Havaj, ale zároveň jste v tom závodě poprvé v historii jako možná první Čech pokořil 8-hodinovou hranici? Jako první Čech jsem nebyl, byl to Filip Ospalý, o 4 minuty jsem ho porazil, ale pro mě je to určitě jakoby velký úspěch a Ironman je spíš mistrovství světa, jakoby nominace na to mistrovství světa je pro mě spíš takový jakoby třešnička, než jakoby cíl, který bez kterého by to nešlo dělat dál. Děkuju. Taky děkuju.